Prodávat pěkné nemovitosti mě baví. A prodávat pěkné nemovitosti, které jsou navíc stylově zařízené, mě baví ještě víc. A v tomto domě je stylové snad úplně vše. Doporučuji nachystat si láhev dobré whisky, případně i doutník, protože si myslím, že po zhlédnutí této videoprohlídky ani dostanete chuť. Ostatně přesvědčte se sami. Už vstupní dveře napoví, že se nejedná o obyčejný dům. Z prostorné chodby vedou dvoukřídle dveře do hlavní místnosti celého domu, obývacího pokoje s kuchyní a jídelnou. Hlavním prvkem je nádherný krb, který dokáže během chvíle vytopit většinu domu. Kuchyně nabízí dostatek pracovní plochy. Najdeme v ní kromě jiného myčku i větší plynový sporák s troubou. Výjimečnost celému prostoru dodává zvýšený strop s přiznanými trámy. Dům byl postaven v roce 2010. Jedná se o dřevostavbu postavenou tzv. SIPS technologií, kdy se na dřevěnou konstrukci upevnily desky z fermacelu, vyplněné tepelnou izolací. Hlavním zdrojem vytápění je elektrokotel, ohřívající vodu podlahového topení. V podkroví nalezneme útulnou prostornou místnost, koupelnu s toaletou. Celý pozemek je lehce vyvýšen nad okolní terén, takže poskytuje dostatek soukromí. Vzhledem ke své poloze a výborné dostupnosti do Ostravy i Opavy je dům vhodný jak k trvalému bydlení, tak jako chalupa. Přesvědčte se o výjimečnosti domu i nádherného okolí i vy. Budu se těšit.